21. století. Dobrý večer, zdravím všechny posluchače Rádia Aplaus. Od mikrofonu vás zdraví Ilona Včalová a také vám představím vážené hosty, které jsem pozvala, ale dříve než je představím, tak vy se, naši drazí posluchači Rádia Aplaus, posaďte, protože vás čeká hodinové vysílání naší tradiční 21. Je to pořad, který připravujeme ve spolupráci s časopisem 21. století, takže nalaďte se někde tak, aby se vám dobře sedělo, abyste si odpočinuli po práci a my vás budeme tak trochu nachytrávat. Takže dnešním tématem bude alergie, ale ještě než se k ní dostaneme, tak já poprosím paní redaktorku, která bude prvním hostem, kterého chci představit, Dagmar Garciovou. Dobrý večer, paní redaktorko. Dobrý den vám i posluchačům. Tak já poprosím redaktorku Dagmar Garciovou, aby nám představila časopis 21. století a v podstatě řekla nám, proč vlastně dnes se budeme bavit o alergiích. Tak, paní redaktorko, slovo je vaše, nebo mikrofon je váš. Řekněte nám, časopis 21. století má tentokrát, nebo vždycky, 124 stránek. Co je tam nového, co je nového v redakci, jaké zajímavé články? Tak počet stran našeho časopisu, který vychází každý měsíc, se trošku navýšil na 124 stránek, jak bylo řečeno. Přibyly nám nějaké nové rubriky. Upozornila bych zejména na rozhovor, který bude teďka nově v časopise a tentokrát je s panem profesorem Radkem Zbořilem, který je expertem na nanotechnologie. A dále je zde mnoho zajímavých článků, jak z oboru medicíny, technologie, přírody a fyziky a mnoho dalšího. Já jsem se zabývala tématem alergie, který... No a ještě než se k tomu dostaneme, ano, já na vás tu otázku mám připravenou, ale chtěla jsem na vás prozradit, že vy píšete články z úplně nejrůznějších oborů. Já jsem ten časopis celý probrala a zaškrtávala jsem si, co všechno tady třeba o antikoncepci, nakolik ovlivnila život lidí. Dokonce píšete výrazněji než internet. No a mimo jiné jsem se dozvěděla, že Vídeň má muzeum antikoncepce a potratů, no asi hned vedle muzea Sigmunda Freuda, bych řekla. No, nevím přesně. Vy se zabýváte astronomií. Článek jste napsala o tom, jak vznikl měsíc. Vy píšete o tsunami. Vy píšete o úspěších českých kardiologů, o zavádění umělé chlopně do srdce. Ale také jste se psala, nebo na pokračování je abeceda rostlin a zabýváte se i psychologií. Tam jsem našla článek kyberšikanu. Který z těch článků, z těch, co jsem vyjmenovala, který byl pro vás takovým, pro vás nejzajímavějším? Je pravda, že to spektrum je opravdu široké a já si vždycky vybírám jakoby články, protože témata si navrhujeme sami, podle toho, co mi je nějakým způsobem blízké a na každém tématu se dá najít opravdu vždy něco zajímavého. Takže teď se přesuneme k tomu tématu měsíce alergie. Tak kde se zrodilo to téma? A máte snad vy nějakou alergii, paní redaktorko? Tak téma mě napadlo v souvislosti s tím, že sama mám alergii. Na začátku tohoto roku mě byla diagnostikována alergie na roztoče. Tak jsem si říkala, že bych se tímhle s tím tématem chtěla více zabývat. No a já vás budu citovat z toho článku, který jste napsala a kterýmu je věnováno 9 stránek, je to tak? Ano. 9 stránek o alergiích, tak vy jste napsala, alergie je epidemií moderní doby, civilizační chorobou a trápí více než třetinu populace vyspělých zemí s tím, že nemocných jedinců stále přibývá.
Takže situace je vážná a proto jsme pozvali odborného hosta a tímto bych chtěla tady ve studiu u nás přivítat paní doktorku Evu Vrbovou, která se zabývá alergologií, čili odbornice alergoložka. Dobrý večer, paní doktorko. Dobrý večer. Takže my se na vás, paní doktorko, budeme obracet s těmi odbornými dotazy. A budeme se obracet já jako moderátorka, paní redaktorka také a dáme možnost i posluchačům. Vy nám, naši drazí milí posluchači, můžete napsat na internetovou adresu studio@radioaplaus.com. Takže, paní doktorko, já na vás prozradím, že když jsme se tu sešli před vysíláním, tak se ukázalo, že naše paní redaktorka je vlastně vaší pacientkou. Je tak. To tak, svět je opravdu malý. Sešli jsme se tady při trošku jiné příležitosti než v ordinaci a doufám, že to bude příjemné setkání. Tak to já doufám také, protože opravdu svět je malý. Nečekala jsem, že se něco takového stane, ale opravdu se to stává a tím pádem si myslím, že tím víc si můžete rozumět a navzájem si dávat i dotazy, abychom tuto debatu a tento náš pořád udělali takový zajímavý opravdu pro každého. Hlavně zodpověděli dotazy, které předpokládáme, že budou nejvíce zajímat posluchače Rádia Aplaus. Takže poslouchejte nás, připravili jsme pro vás celou řadu dotazů. Jedna dvacítka. První století. Posloucháte 21. Posloucháte pořad, který se tentokrát věnuje alergiím. Náš pořad vzniká ve spolupráci s časopisem 21. století a protože tématem měsíce zářijového vydání časopisu jsou alergie, tak my se věnujeme alergiím. No a abychom pokryli i odbornou stránku, tak jsme do studia pozvali odborného hosta a jejím alergoložka paní doktorka Eva Vrbová. Tak já se hned vás, paní doktorko, zeptám, co to vlastně ta alergie je? Proč to má takový cizí název? Nemáme nějaký český název k té reakci nebo tomu fenoménu, který budeme teďka popisovat? Tak ten název alergie pochází ze složeniny dvou řeckých slov, které bychom mohli do češtiny přeložit jako slovo alos, což je jiný, a ergon, což je práce, reakce. To znamená, my bychom si to slovo alergie mohli přeložit jako jiná reakce. A opravdu ono se jedná o přehnanou reakci organismu na něco kolem nás, co máme normálně tolerovat a co ostatní lidé nealergici běžně tolerují. S čím běžní nealergici ano, nemají problém a najednou to vyvolá. Co víme o alergiích v minulosti? Začněme to tak jakoby odzadu a pak se budeme přesouvat k tomu, co je v současnosti. Tady předtím jsem četla, že ta alergie se stává takovým fenoménem teď 21. století. Byly nějaké alergie zaznamenány třeba už v historických dobách, starověkém Řecku nebo něco? Jestli máte představu? Je to tak, s alergiemi se setkáváme už v historii, nicméně ten pojem, tu definici té alergie vyslovili vídeňští lékaři až později, to znamená na počátku minulého století. Ty alergie v průběhu historie se nám mění, vyvíjí, takže zatímco dříve jsme se setkávali ve svých ordinacích s takzvanými monovalentními alergiky, to znamená pacienty, kteří byli přecitlivělí pouze na jednu jedinou bílkovinu, na jeden jediný alergen, tak teď čím dál více se setkáváme s pacienty, kteří těch alergií mají povícero. Je to jistě dáno těm stylem. To jsem chtěla říct, vlastně i ten název alergie v češtině, to je to pomnožné, že v jednotném i v množném čísle, čili symbolicky, protože se ty alergie
kumulují, takže to je přesně to, co potvrzujete. No a jak vlastně nám mění ta alergie život? V některých případech opravdu hodně výrazně. Vy se s tím setkáváte v denní praxi, protože to je, na co jste se zaměřila. S jakými případy se vlastně setkáváte? Je to tak, alergie nám dokáže velmi, velmi trápit ten život, jak vlastně pacienty, kteří mají jednoduchou alergickou rýmu, tak můžou velmi nepříjemně prožívat tu svoji sezónu, to svoje období přes pacienty, kteří trpí bronchiálním astmatem a opakovanými astmatickými záchvaty, záchvaty dušnosti, přes pacienty, kteří mají kožní obtíže, ať už se budeme bavit o atopickém ekzému u dětí i dospělých, nebo o kopřivce, což je zase velmi nepříjemné kožní onemocnění. A samozřejmě potom v neposlední řadě se můžeme setkat s velmi závažnými i životohrožujícími reakcemi, kterými je takzvaná anafylaxe, to znamená celková reakce organismu. To je takové cizí slovo, ta anafylaxe, ale vlastně je to takový ten alergický šok, taková ta reakce, která už je na hraně, že pokud se neposkytne první pomoc, tak to může skončit fatálně. Říkám to správně. Ano, zjednodušeně to tak můžeme říct a ten anafylaktický šok je opravdu tou nejzávažnější formou, se kterou se můžeme setkat. No a jsou alergie nějakým způsobem dědičné? Alergie jako takové, to znamená ta přecitlivělost na konkrétní alergen, se nedědí. Nicméně dědíme dispozice k alergii. On neexistuje jeden gen, který by byl za tu alergii zodpovědný. Těch genů je více, my hovoříme o takzvané polygenní dědičnosti a ty geny se různě namíchají. K tomu, aby potom u toho pacienta, který si v sobě vevnitř nese tu předpřipravenost reagovat tímhle tím způsobem, tak jsou potom potřeba některé ještě faktory toho zevního i vnitřního prostředí, aby došlo k té alergické reakci těla. A jsou alergie nějakým způsobem přenosné nebo nakažlivé? To asi... Naštěstí nejsou. Asi ne. Tak aspoň něco se dá říct, že je na tom pozitivního, že tu si tím trápí ten jeden jedinec a netrápí tím vlastně ty ostatní. Ale ono trápí, protože někdo, komu teče z nosu, že jo, při alergické rýmě a já nevím, slzí a podobně, tak ho vlastně to prostředí, to okolního vnímá vidí ho například těžko někomu, kdo to nezažije a vidí někoho třeba s tou senou rýmou, říká, vypadáš jako když máš chřipku, jako když jsi nemocný nebo něco takového a vlastně ten člověk není. Já vycházím z vlastní zkušenosti, syn má roztočovou alergii a když ho to chytne, tak vypadá po ránu, jako když má strašnou vlastně, že chytnul nějakou chorobu, nějak smrká, prská, kejchá, no přijde do školy, takže samozřejmě hned vyhánějí pryč, tady nemůžeš být, nakazíš ostatní. A není to tak vlastně, je to, ale taková je situace, no tak to vnímá prostředí. Takže já bych ještě se odkázala, v tom článku je psáno, že odborníci si stále neumějí vysvětlit původ vzniku alergie. Jak to máme pochopit? Je to tak, že neumíte to vysvětlit, nebo je to jenom postupné odkrývání těch důvodů nebo příčin, vlastně takhle bych měla říct, příčin těch alergií? Určitě, tam se spíše opravdu jedná o tu druhou variantu, o to postupné odkrývání, kdy pomalu odhalujeme víc a víc, máme mnohem víc vyšetřovacích možností než dříve a můžeme také s tím mnohem lépe pracovat. No, zatím jsme mluvili teda o alergiích velmi obecně a my si teď pustíme písničku a po ní už se budeme věnovat konkrétním typům alergií. Jedna dvacítka.
21. století. Posloucháte pořad 21. Rádia Aplaus, chtěla jsem říct časopisu 21. století, ale ne časopisu. My máme pořad, který vlastně se zabývá tématy 21. století a tím dnešním tématem je alergie. A protože, jak už jsem v prvním vstupu říkala, alergie trápí více než třetinu populace vyspělých zemí, tak pojďme se podívat, jaká je situace v Česku. Tak budu citovat článek. I Česko je alergiemi prolezlé. Každý čtvrtý obyvatel České republiky trpí nějakou formou alergie. Přes 800 tisíc lidí sužuje astma a 1,5 milionu lidí má senou rýmu. Tak ve studiu je se mnou redaktorka Dagmar Garciová, která napsala uvedený článek, a odborným hostem je alergoložka paní doktorka Eva Vrbová. A já jsem si dovolila před vysíláním obejít známé tady ve studiu i rodinu a poptala jsem se, jakými alergiemi kdo trpí. Tak pojďme si tuto anketku, kterou jsem udělala, poslechnout. Jaké máš zkušenosti s alergiemi? Trpíš alergii nebo trpí alergii někdo z rodiny nebo někdo z tvých přátel? No tak já osobně alergii netrpím, ale můj partner trpí senou rýmou a každý jaro to je děs. Jinak o nikom jiným nevím. Mám alergii pravděpodobně na nějaký kovy. Vlastně nemůžu nosit nic, co není buď stříbrný nebo zlatý, protože se mi potom udělá vyrážka, která mě strašně svědí a jsem schopna si to rozdrbat až do krve. Já netrpím a rodina také ne, takže to bude ve stručnosti. Můj syn trpí alergii a má senou rýmu. Vlastně v létě vždycky trpí alergii. Bratři moji mají senou rýmu. Ano, my jsme celá alergická rodina, já trpím senou rýmou a mám atopický exém. A pak mám alergii na Babiše, Zemana a komunisty. Alergii na pavy od dětství. Od 6 let na seno a pak jsem měla na všechny různé trávy, takže jsem musela v zimě chodit na různé injekce. A teď už mám jako celkem toho, a když jdu do přírody, tak se stříkám spray Avamis. Starší syn má taky alergii. To samé na pily a na roztoče teda ještě. Trpím na roztočovou alergii při roztočích, když se prostě dostanou do kontaktu s mým nosem nebo s mýma prostě jinýma dýchacími dutinama, tak začnu kejchat, začne se mi červenat nos, začnu se celý červenat a musím na to brát prášky. Na včelí jed, to znamená nabodnutí včelova. Pokud se to stane, tak musím do nemocnice, protože mám 2 hodiny času, abych dostal kalciovou injekci nebo kapačky kalciové, protože potom hrozí zarušení. Ale já vůbec žádný alergie nemám, je to zázrak a ani nikoho úplně neznám. Takže to jsme slyšeli nejrůznější alergie, které se dají nazbírat. My ještě budeme mluvit o tom, jaké konkrétní, takže slyšeli jsme o případě sené rýmy, alergie na pily, na trávy, alergie na roztoče, atopický exém, alergie na bodnutí hmyzem, alergie na kovy. Paní doktorko, jaké máte vy osobně zkušenosti, když už jsem se tady všech ptala, kdo má jakou alergii, máte i vy nějakou alergii? Tak já naštěstí alergii nemám, moje tři dětičky taky ne, ale vzhledem k tomu, že máme v rodině genetický podklad, tak očekávám, že u někoho z nás se časem něco vyvrbí. Dá se nějakým způsobem těm alergiím předcházet, nebo to necháme ještě na pozdější vstup? Alergiím se nějakým způsobem předcházet dá, nicméně opravdu nesmíme zapomínat na ten genetický podklad, který si ten daný člověk v sobě nese, a potom záleží už jenom na tom, jaké se mu naskytnou v tom životě ty zevní spouštěče, s jakými alergeny se setká a tak dále. Jestli ten dojde k takzvané senzibilizaci, to znamená, jestli to jeho tělo špatně ten daný alergen rozpozná, to znamená, jestli ho rozpozná a detekuje jako tu látku, proti které bude reagovat, a tudíž jestli potom v budoucnosti také vznikne alergická reakce na ten daný alergen. Mluvila jste o té senzitivnosti na určité alergeny. Já jsem v tom článku a pak i mimo našla i některé neobvyklé alergie. Kolem 115 tisíc Čechů je hypersenzitivních na elektromagnetismus, na ten určitý elektromagnetický smog. Setkáváte se s tím?
To tady se nejedná o pravou alergii, to znamená, my v našich ordinacích se s tímto problémem nesetkáváme. Jedná se spíše o intoleranci, dejme tomu zjednodušeně řečeno. Tady těhle z těch elektromagnetických vln, s tím, že samozřejmě tímhle s tím směrem byla zaměřena i řada výzkumů a čas od času se objeví publikace, že to elektromagnetické vlnění, záření, kterým jsme všichni obklopeni nějakým způsobem vadí. Týká se to mobilních telefonů třeba, samozřejmě, ano. Nevytrhli jako slovo elektromagnetismus tak nějak jako z kontextu a přiblížili, o co jde, takže telefon. Týká se to mobilních telefonů, uvažoval se například vliv těch mobilních telefonů na onkologická onemocnění, to znamená jejich pronádorový účinek. Nakonec se však tady tyhle ty úvahy nepotvrdily. Tak to je dobře. No a přejdeme k dalšímu, třeba reakce na taková ten kontakt s materiálem, na latex třeba, na rostliny, jestli na kopřivy. Je to běžné, nebo je to spíš výjimečné, jak jsem to vybral, jako by mě to zní jako neobvyklá alergie? Určitě se nedá říct, že by ta alergie byla nějakým způsobem výjimečná. My se s ní opravdu ve svých ordinacích setkáváme. Spíše je to takový ten exotický název, ale opravdu ta latexová alergie se vyskytuje. Ohrožení jsou samozřejmě pracovníci ve zdravotnictví, ale nejenom. Opravdu my se můžeme s touto alergií setkat například u dětí, které prodělaly v raném věku nějaký chirurgický zákrok. Mohlo to být děti s vrozenými vývojovými vadami, ať už rozštěpem páteře nebo močových cest, kde opravdu došlo k senzibilizaci přes latexové rukavice operatéra. Co je ještě na této alergii zajímavé, je to, že ti pacienti nemusí reagovat kontaktním způsobem pouze na latex, ale existuje tam určitá skříženost s ovocem, kdy my hovoříme o takzvaném latex fruit syndromu a ti pacienti mohou tím pádem reagovat na podkladě této skříženosti také na některé potraviny. Tam se klasicky jedná o kiwi, banán, avokádo, jedlý kaštan, těch potravin je povícero, ale tato reakce opravdu může být velmi nepříjemná a i nás teda někdy může navést k správné diagnóze. Dalším, který jsem našla jako mezipartnerská, že se asi naprosto výjimečně může stát, že partneři zjistí, že spolu nemohou vlastně být v kontaktu fyzickém, protože nějakým způsobem to mezi nima vyvolává alergii. To je asi naprosto výjimečný, že jo? Přesně tak, nicméně, s čím se setkáváme, ne spíše alergologové, ale spíše imunologové ve svých ordinacích, tak je samozřejmě tvorba protilátek například proti partnerovým spermím, které nejsou tedy ty klasické alergické protilátky ve třídě IgE, tedy nejedná se o tu klasickou alergii, jak bychom to nazvali, ale jsou to protilátky v jiných třídách a zase dokážou velmi znepříjemnit život, protože se udává, že mohou až za třetinu neplodnosti. Tak to jsme tady taky řešili. Měli jsme pořad, který byl věnovaný umělému oplodnění, takže tam jsme trošku na tohleto narazili taky. Teď se vrátím trošku možná s nadsázkou. V anketě zaznělo alergie na Babiše komunisty, ale odhledněme od politické stránky. Ale co taková jako stresová alergie? Jestli existuje něco, že nějaká určitá situace v někom vyvolá nějakou alergii. Je to víc pro psychology nebo pro alergology? Dá se říct, že je to i otázka pro nás. My víme, že ty stresové situace nám dokáží velmi znepříjemnit a potencovat ty alergické reakce. To znamená, stresová situace může vyvolat u pacienta reakci na třeba potravinu, na kterou by normálně v klidovém stavu nezareagoval. Stres je taky jedním z spouštěčů astmatických záchvatů, takže setkáváme se s tím opakovaně. Takže i stresu jsme se tady už předminule vlastně věnovali. Stres
Ano, stres nám může pomoct, ale může nám taky způsobit spoustu problémů. Já osobně, abych teď se zapojila do té ankety, tak mně se stává v létě, když je horko a sucho, tak někdy mi slzí oči a někde jsem četla, že to může být způsobeno přízemním ozonem. Jakou máte zkušenost s tím přízemním ozonem? Protože někde jsem se ptala v lékárně a řekli mi, že o tom vůbec nevědí, že by něco takového mohlo být. Já bych spíš uvažovala opravdu tu naši klasickou alergickou příčinu a pozvala bych vás k nám do ambulance na vyšetření pilových a plísňových alergenů. Mně se to stalo naprosto výjimečně, nebo výjimečně takhle, asi třikrát. Jednou to bylo v Průhonicích, Průhonické zahradě. A najednou prostě mi z ničeho nic začaly tyť slzy. Já jsem si musela vzít černý brýle, protože jsem vypadala jako prostě, že mi někdo umřel a najednou takhle mi tekly slzy. Bylo to takový neobvyklý, nestává se mi to běžně, takže předpokládám, že... Nebo jak je to vlastně? Jak je to, v jakém okamžiku by se měl pacient nebo někdo, kdo má nějaký problém, se rozhodnout tu situaci řešit? Tak tady je to hodně individuální, jsou pacienti, kteří se k nám dostávají opravdu až po delší době, vlastně po několika sezónách, kdy teprve si spojí ty svoje příznaky, to znamená většinou se opravdu jedná o alergickou rýmu nebo alergický zánět spojivek, kdy si je spojí s tou sezónou. To znamená uvědomí si, že například každý rok v dubnu se objevují tyhle ty obtíže. Potom jsou pacienti, kteří jednak už to znají třeba z rodiny nebo ty obtíže jsou opravdu na tolik nepříjemné, kteří se nám objevují v ambulanci už po první sezóně, vlastně při prvních příznacích. V kterém okamžiku vlastně třeba obvodní lékař, když někdo má nějaký problém, přijde k obvodnímu lékaři a řekne, já mám pocit, že mám nějaký problém, a v kterém okamžiku ten lékař řekne, tohle mohu vyřešit já a tady s tímto už musíte jít jinam? Tak v současné době je to nastaveno tak, že určitě klasickou alergickou rýmu, zánět spojivek řeší určitě částečně jak praktičtí lékaři pro dospělé, tak praktičtí lékaři pro děti a dorost. Pokud už se jedná o pacienta s těžší alergickou reakcí, například o pacienta s bronchiálním astmatem, ekzémem, kopřivkou, potravinovými alergiemi, hmyzovými, tak samozřejmě odesílají k alergologovi. Nicméně v rámci teď chystané a diskutované reformy primární péče se uvažuje, že ty kompetence těch praktických lékařů se rozšíří a budou se starat taktéž o lehčí astmatiky a tak dále. Tam potom samozřejmě to je o nějakým výstrojovém vybavení a odborném vybavení toho praktického lékaře. Ta odborné znalosti, které bude muset absolvovat další přednášky a vlastně rozšířit si to pole působnosti, takže to není jednoduché. A já bych se ještě zeptala, je dost alergologů na ten rostoucí počet alergiků? Alergologů v České republice je opravdu dostatek. V naší republice, a potažmo samozřejmě to platí i pro Slovensko, máme jeden z největších počtů lékaře, alergologa na počet obyvatel. Přepočtu. To znamená, nebojíme se, že by alergologů byl nedostatek. Je pravda, že čekací doby na některých pracovištích jsou poměrně dlouhé, nicméně zase je to celé dáno nějakou organizací zdravotní péče u nás a tak dále. Takže není problém, určitě není v počtu alergologů. Tak to říká paní doktorka Eva Vrbová, posloucháte 21.21. století.
Posloucháte 21. Posloucháte pořad, který vysíláme každý čtvrtek od 21 hodin a také v sobotu od 21 hodin vždy zveme hosty z časopisu 21. století, jednoho z redaktorů, toho redaktora, který napsal článek měsíce v časopise 21. století. A tím hostem dnešního večera je redaktorka Dagmar Garciová, ale abychom dodrželi odbornou stránku k odborným tématům, tak jsme pozvali také paní doktorku alergoložku, paní doktorku Evu Vrbovou. No a od mikrofonu je s vámi Ilona Včalová a my se bavíme o alergiích. Alergie je epidemie moderní doby, civilizační chorobou. Více než třetinu populace vyspělých zemí trápí alergie. Tak to už jsme si řekli, už víme, co to je alergie, jaké jsou nejčastější alergie. To pojďme si teď říct, jaké jsou druhy alergií a co je způsobuje. Já se obrátím na naši redaktorku, našeho hosta Dagmar Garciovou. Řekněte nám, které ty alergie jste v článku uvedla. Tak těch druhů je skutečně mnoho a já jsem se zabývala těmi nejčastějšími, které jsou zejména pilové alergie, potom také alergie na roztoče a bytový prach, pak jsou různé druhy potravin, mohou vyvolat alergické reakce, například někdo je alergický na rajčata, někdo na jahody nebo třeba na oříšky. Potom je to alergie způsobená nošením různých kovů, třeba na zlato nebo na stříbro. Ano, to jsme slyšeli v anketě, ano. Potom alergickou reakci může vyvolat i bodnutí hmyzem. Ano, to může vyvolat ten anafylaktický šok, alergický šok. A poté máme alergie na různé druhy plísní, jak ty venkovní, tak i ty domácí. Na sluneční záření, ale alergie mohou vyvolat i některé druhy léků. Lékovou alergii, o té jsme zatím ještě nemluvili a já osobně si domnívám, že je poměrně dost rozšířena. Já se teď obrátím na našeho odborného hosta, na paní doktorku Evu Vrbovou. S jakými projevy alergií se setkáváte vy nejčastěji? Je toto pořadí, které sepsala redaktorka Dagmar Garciová, to pořadí, s kterým se nejčastěji setkáváte? Ano, dalo by se to tak říci, opravdu na alergologických pracovištích jsou nejčastější alergie inhalační, to znamená ty alergie, které jsou vyvolány zevním vdýcháváním alergenů zevního prostředí, ať už se jedná právě o ty alergeny sezónní, to znamená ty pilové nebo celoroční, kam řadíme roztoče, plísně a také alergie na zvířecí alergeny. Nicméně velmi často a čím dál tím častěji se setkáváme s alergiemi potravinovými, ať už to jsou alergie typické pro dětský věk, to znamená, tam patří ty základní potraviny, jako je mléko, vejce, pšenice, soja, arašídy, nebo u dospělých naopak jsou to arašídy, stromové ořechy, ryby, korýši. Samozřejmě se setkáváme také s alergiemi, to znamená s reakcemi na jed blanokřídlého hmyzu, zase v celém spektru těch obtíží, to znamená, tam můžeme mít reakce pouze lokální, to znamená veliký lokální otok v místě toho vpichu, a nebo ty reakce celkové až tedy nakonec s tím anafylaktickým šokem. Můžu vás přerušit, abych se zeptala na ten anafylaktický šok, je to spojeno jenom s tím bodnutím hmyzu, nebo to mohou vyvolat i ty potraviny? Určitě, dokonce u dětí nejčastější příčinou anafylaktických reakcí jsou právě potraviny. U dospělých je to potom reakce na jed blanokřídlého hmyzu a alergie lékové. To znamená, opravdu se tam se nemusí jednat jenom o blanokřídlý hmyz, jedná se i o další alergeny. A podle těch typů alergií specializujete se vy jako alergologové na určité typy alergií? Já mám pocit, že vaší specializací jsou právě ty potravinové alergie. Je to tak? Je už potřeba rozdělovat nebo zvládnou všichni
alergologové všechny alergie, nebo už je to natolik rozsáhlé téma, že už se musíte specializovat? Pravda je taková, že vlastně každý alergolog v České republice je schopen vyšetřit a ošetřit pacienta s jakýmkoliv typem alergie. Nicméně časem určitě, a souvisí to i s dostupností některých vyšetření a vyšetřovacích metod, se vykrystalizovala v České republice určitá pracoviště, která se věnují více dané oblasti alergologie, jako třeba právě léky, nebo potravinovým alergiím. Nicméně není to tak, že by tato takzvaná centra odmítala pacienty s jinými diagnózami a naopak, že by alergolog mimo toto centrum neošetřil pacienta například s potravinovou nebo lékovou alergií. A vy zmiňujete ta odborná centra, tak můžete nám říct, kde jsou, nebo jaká jsou tato odborná centra a co vlastně nabízejí, nebo je to jenom pro vzdělávání doktorů, nebo je to centrum, na které se může obrátit i někdo s nějakým problémem a nebude vědět jako přesně, jako kam má jít, tak si třeba zavolá na recepci nějakého odborného centra. Jak postupovat? Funguje to tak, že pacient s určitým problémem, ať již potravinovým nebo nějakým jiným, by se měl nejdříve obrátit na svého ošetřujícího praktického lékaře, ať už tedy dospělého nebo pediatra, který s ním ten daný problém probere, vyhodnotí, jestli pacient potřebuje nebo nepotřebuje péči alergologa, následně mu vydá žádanku. Žádanka samozřejmě je platná na jakékoliv pracoviště. Nejčastěji ti praktičtí lékaři posílají k nejbližšímu alergologovi. Ten podle svých možností samozřejmě pacienta vyšetří a pokud nemá dostupné příslušné vyšetřovací možnosti, tak teprve tento alergolog případně může pacienta odeslat na některé z těchto pracovišť. Ono se to hodně prolíná i s imunologickým pracovišti, které jsou třeba při fakultních nemocnicích a tak dále. Nakolik, ano, vy zmiňujete, mluvíme o alergii, ale vlastně vy jste zmiňovala imunologii. Nakolik se to prolíná, nakolik se prolínají tyto dvě specializace? Určitě v podstatě tam se jedná o jednu atestační přípravu, jednu specializaci, zase s tím, že pacienti s velmi závažnými poruchami imunity nejsou řešeni na běžných alergologicko-imunologických pracovištích a jsou odesíláni do opravdu center, kde je i možnost příslušné léčby. Odborných centrech, co znamená, že tam mají, to se jde jako víc a víc do hloubky, třeba rozbor krve, nebo jako, co konkrétně, abych si to jako třeba dokázala představit. Může se jednat i o možnost tedy té podrobnější diagnostiky, nicméně řadu. Případ, aby to nebylo takový, jako teoreticky tady se o tom bavíme, abychom měli představu, v jakém okamžiku. Je to třeba to bodnutí hmyzu, že začne být tak jako špatný. Ne, teď jsme spíše zabrousili opravdu do té imunologie, to znamená do oblasti poruch obrany schopnosti organismu, což je opravdu druhá část té odbornosti, kdy už při prvním vyšetření pacienta z běžného krevního obrazu, vyšetření protilátek obrany schopných a jejich podtříd, případně vyšetření nespecifické imunity, my můžeme detekovat poruchu imunity, tedy myslím to ambulantní, dejme tomu, alergoimunologické pracoviště. Podle těch výsledků my zjistíme například poruchu imunity, která je řešitelná v běžné alergoimunologické praxi, pacienta si ponecháváme, nebo zjistíme velmi závažnou poruchu imunity, jak říkám, už z toho běžného vyšetření je to patrno a víme, že pacient bude potřebovat velmi složitou, nákladnou léčbu, zkrátka opravdu péči centra a pak odesíláme pacienta na příslušné centrum, jak říkám, které funguje ve fakultních nemocnicích.
Já se ještě zeptám, kde hledat informace o alergiích, protože vy sice poskytnete vašemu pacientovi všechno možné, ale je to omezeno časem, třeba si ani neuvědomíte, že pacienta by ještě něco zajímalo, on se nestihne zeptat a podobně. Já jsem na internetu hledala a našla jsem webové stránky například Pro alergiky, Pilová služba, Magazín zdraví. Spolupracujete s některými těmito portály nebo s nějakým časopisem? Z naší strany konkrétně nebo ze strany našeho pracoviště určitě je tam spolupráce a příspěvky některých lékařů právě do toho portálu Pro alergiky. Jinak určitě bych vypíchla důležitost té pilové informační služby, což je věc, která u nás funguje od roku 1992 a která velmi dokáže těm pacientům pomoct se zorientovat v té aktuální situaci. Oni si opravdu mohou nechat posílat SMS-kou, mailem informace o aktuálních alergenech v ovzduší, protože opravdu dá se říct, že každý rok je to sice plus minus, to načasování je podobné, nicméně podle počasí se to trošinku liší a tohle je velká pomoc. Takže nemusí telefonovat vám, aby se zeptal, paní doktorko, je teďka nějaký pyl ve vzduchu? Přesně tak. Je pravda, že samozřejmě naše pacienty vždycky vybavujeme pilovým kalendářem, aby orientačně měli přehled, co kdy bude kvést. Ale opravdu konkrétně je tam ta závislost na tom počasí a ta pilová informační služba tohle to krásně pokryje. Tak, to říká paní doktorka Eva Vrbová, posloucháte 21 na Rádiu Aplaus. Dohrála písnička a vy posloucháte Radio Aplaus, posloucháte pořad 21, který je tentokrát zaměřený na alergie. Se mnou ve studiu je paní doktorka alergoložka, paní doktorka Eva Vrbová a také redaktorka časopisu 21. století Dagmar Garciová. No a já cituji z časopisu 21. století z článku o alergiích, kde paní redaktorka napsala, když jednou alergie propukne, většinou zůstane na dosmrt. No a mojí otázkou je, jak léčit alergie? Lze alergie vyléčit a jak jim předcházet? Já se ptám paní doktorky, je možné alergii nějakým způsobem vyléčit úplně? Tak já bych tady zase znovu připomněla ten genetický podklad, který my opravdu dát pryč neumíme. Když s tím pacientem, s tou jeho alergií se snažíme pracovat, tak vždycky si musíme uvědomit, jestli budeme pouze léčit ty příznaky, to znamená potlačovat příznaky alergické rýmy, alergického zánětu, spojivek vám všem známými antihistaminiky, ať už lokálními nebo celkovými, a nebo jestli se pokusíme, což zase je možné pouze u některých pacientů, odstranit tu alergickou reakci, ale pouze alergickou reakci na ten daný alergen takzvanými vakcínami. To znamená, my se snažíme, aby to tělo pochopilo, že ten daný alergen není nic špatného, že mu nemusí vadit a snažíme se, aby příště ty roztoče nebo pil přijalo, stolerovalo. Nedá se ovšem říct, že bychom tu alergii tímto vyléčili. Jak říkám, ta připravenost reagovat alergicky v tom těle opravdu zůstává.
A je otázka, jakým způsobem, jak je možné, že se rozšířilo tolik těch alergií teď v poslední době, že se to stává takovým fenoménem toho 21. století a téměř každý se nějakým způsobem setkává s nějakou alergií. Je to změnou způsobu života, je to tím, jak jsme vystaveni chemiím. Co byste viděla jako tu největší příčinu? Tak těch příčin je určitě více. Je to a je samozřejmě i více hypotéz. Dlouho se hovořilo o takzvané hygienické hypotéze, to znamená takovým tom příliš čistém, sterilním prostředí. Následovala potom i hypotéza takzvaná Haptenová, která vycházela z toho, že to dítě, které si má vytvořit imunologickou toleranci, tak je v té době tady exponované spoustou různých podprahových podnětů ve smyslu právě té chemie kolem nás a tady tyhle ty všechny podněty narušují ty děje, tu tvorbu té imunologické tolerance. Taktéž ten nárůst těch alergií je způsobený tím, jak žijeme, jak se stravujeme, kdy máme zvýšenou propustnost střevní bariéry pro alergeny díky neúplně správnému mikrobiomu, což je opravdu zase téma samo o sobě hodně diskutované, nyní hodně zkoumané. Máme... Já jsem četla, že jako naše střeva, mluvím teda správně, to jste říkala, ten biom, že to je vlastně jakoby druhý mozek těla. Že jak se budeme starat o naše střeva, tak vlastně se staráme o celé naše tělo, víceméně. Dá se to tak s nadsázkou říct? Takže můžeme pomoct třeba našim střevům tím, že budeme jíst více těch probiotik, třeba kysaných, zakysaných nápojů, jogurtů, ale těch opravdických jogurtů, nejenom těch, co je napsáno jogurt, ale přitom to s jogurtem moc nemá společného. Pomůže to nějakým způsobem? Určitě my ty probiotika bereme jako doplněk práce vlastně s tím alergickým pacientem, zejména právě u těch potravinových alergií, u ekzematiků, ale zase je potřeba si uvědomit, že je to jenom určitý střípek do té mozaiky a je potřeba s tím stavem pracovat i komplexně a na více úrovních. A když mluvíme komplexně, to znamená, že musíme zohlednit i to prostředí, protože vy v té vaší praxi do ordinace přijde pacient a vy vlastně nevíte, v jakém prostředí žijou, jak vlastně ta domácnost vypadá. Je tam třeba padá omítka, že jo, jsou plesnivý kouty a já nevím, všecko možný, tak pak to můžete léčit, jak chcete, ale prostě s alergií na plíseň, například v plesnivém bytě, tak jako těžko budete bojovat. Je to tak vždycky. Samozřejmě základ je eliminace alergenů z prostředí. Snažíme se to vyzjišťovat. Pacienta při prvním kontaktu se poměrně podrobně vyptáváme na domácí i pracovní prostředí. Taktéž na... K té písni třeba nepřizná. Nebo k tomu nepořádku doma. Nebo že neutírá prach nebo něco takového. Možná, že vám to ani neřekne a pak stejně budete řešit furt takový jako zacyklenou záležitost. Já myslím, že každý alergik velmi rychle sám se snaží eliminovat alergen ze svého prostředí, aby ulevil svým nepříjemným alergickým příznakům. No, já se taky domnívám, že to tak asi bude, protože ty alergie jsou opravdu nepříjemné. Ale jak vlastně s tím... Já jsem se vydala na výstaviště. Tam teď poslední dva dny, včera a předevčírem, probíhal takový veletrh technologií, jmenovalo se to Future Port a mezi těmi technologiemi byl i stánek s nanotechnologiemi a tam jsem se obrátila na pana Jiřího Kůse, který je známým propagátorem nanotechnologií. On je i předsedou Asociace nanotechnologického průmyslu
A on mi doporučoval nanopovlečení, které působí jako filtr. Obecně jsem se ho zeptala, jak ty nanotechnologie mohou pomoci alergikům. Tak teď pustím nahrávku. Já bych se vás, pane Kusy, jako odborníka na nanotechnologie chtěla zeptat, jakým způsobem mohou ty nové objevy pomoci lidem, kteří trpí nějakými formami alergie? Tak, co se týká nanotechnologií, tak mohou velmi významně pomoci lidem s nějakou formou alergií, ale i třeba lidem, kteří trpí nějakou poruchou imunity. S tím, že my jednak můžeme využít nanomembránu, jsou v ní velice malé otvory, takže ona funguje jako filtr. To můžeme použít třeba u protiroztočových lůžkovin, kde vlastně jedna z nejčastějších alergií je alergie na prachového roztoče a tam ten problém je v tom, že on vlastně vytváří kolonie v našem lůžku. Madrací, polštáři, přikrývce, tam se množí a pojídá prach z naší odumírající pokožky. Produkuje vlastně exkrementy a ty exkrementy, to je právě ten alergen. Jo. Vy spíte na polštáři a vdechujete vlastně ty molekuly alergenu, ty exkrementy, které prochází tou textilií. Tam to řešení, které nabízejí nanotechnologie, je speciální textilie, která v sobě má zalaminovanou nanomembránu s malými otvůrky a z té textilie pak ušijete polštář, deku, uděláte z toho povlak na madraci a prachový roztoč nemá šanci, aby prolezl tou nanomembránou skrz a dostal se dovnitř a pokud už tam je, tak zase k němu se nedostane ani ta potrava z toho prachu z té lidské pokožky, protože to jsou mikročástice. Ty roztoče, pokud tam jsou, zahynou, další se tam nedostanou a ani k vám se nedostane alergen. Takže to je ta filtrace využitelná takhle v těch lůžkovinách, které jsou už několik let na trhu v Čechách. Dá se využít potom i ve speciálních síťkách na okna, kde zase na z českých nanotechnologických firm vymyslela koncept nanášení nanomembrány na síťku proti hmyzu, ale vy tím vlastně filtrujete zase už i alergeny a můžete filtrovat i molekuly alergenů, které se mohou dostávat zvenku do vašeho bytu. A třetí vlastně koncept, který pomáhá lidem s alergií a poruchou imunity, je čištění vzduchu pomocí takzvaného samočistícího fotokatalytického nátěru. Tam se využívá vlastně nátěr, který, když ho aplikujete na třeba strop vaší ložnici nebo stěny v vašem bytě, tak on vytvoří nanokrystalky oxidu titanu na svém povrchu a on vlastně čistí vzduch tak, že každou organickou molekulu, která se k němu přiblíží, tak rozloží na vodní páru, na páru CO2. To znamená, že i všechny alergeny, bakterie, viry, co tam kolují v prostředí, tak on zlikviduje. Je to ochrana, která zabraňuje expozici těm alergenům. Není to, třeba u těch hluškovin, to je vlastně mechanická ochrana, není to žádná nějaká dodatečná chemie, je to z pohledu vlastně medicíny, je to preventivní, je to prevence. Takže asi takhle, je to jednoduché, stačí děkuji, se do toho pustit. Tak, to byl můj rozhovor s panem Jiřím Kůsem a mluvili jsme o nanotechnologiích, jakým způsobem mohou pomoci alergikům. A já se ještě před písničkou, před poslední písničkou zeptám paní doktorky, jak to vidíte s těmi látkami? Já jsem vám mezi těmi tady ukázala kousek té látky s tou nanotechnologií, která by neměla propouštět ty. Pomůže to? Já odpovím jenom stručně, opravdu jde o princip eliminace alergenu. Eliminace, tak myslíte, jako že to jako zabrání, je to ten filtr? To je prostě naše filozofie je samozřejmě ta, že se snažíme vyvarovat toho, aby ten alergik přicházel do kontaktu s alergenem. Tohle to by mohla být jedna z možností, jak toho docílit. Tak a my si teď pustíme písničku a pak už poslední vstup, ve kterém se budeme alergím věnovat. Jedna dvacítka. Dvacáté první století. Posloucháte 21 a už se blížíme ke konci našeho dnešního dílu, který je kompletně věnovaný alergiím. Ve studiu je se mnou alergoložka
paní doktorka Eva Vrbová a také redaktorka Dagmar Garciová z časopisu 21. století. No a tak, jak jsme už probírali tu alergologii z různých pohledů, i když to téma je tak široké, že bychom tady mohli strávit několik hodin a to určitě nechceme udělat, tak mě napadlo, kdyby se někdo z těch, kdo se zajímá o medicínu, chtěl věnovat alergologii. Jak se dostane na tento obor? Paní doktorko, jak vy jste se dostala k alergologii? Tak, jak se člověk stane alergologem? Po studiu lékařské fakulty je potřeba nejprve vystudovat takzvaný kmen. A může to být buď kmen interní, nebo kmen pediatrický. Tuším, že teď se to pohybuje někde kolem 2 let u pediatrického, interní 2 až 3 roky, teď přesně nevím. A potom následuje další 3letá příprava již odborná, to znamená příprava, která se skládá z vlastní praxe na alergologickém pracovišti a taktéž řady stáží právě na akreditovaných pracovištích vyššího typu. Potom následuje zkouška, takzvaná atestační zkouška, a pak teprve člověk dosáhne specializační způsobilosti, tedy že se může samostatně věnovat práce alergologa. A co vás přilákalo k tomuto tématu? K tomuto tématu mě přilákalo vlastně setkání a moje první pracoviště na pediatrickém oddělení nemocnice na Bulovce, kde v té době působil pan primář Fuchs, což je dnešní vlastně náš odborník český na potravinové alergie, a v té době tam pracoval i pan profesor Václav Špičák, takže to pracoviště opravdu bylo alergologií protchnuté, prolezlé, a alergologie mě zůstala v srdci. A já musím říct, že teď po mateřské dovolené, když jsem se dala na dráhu alergologie, zejména teda na tu specializaci v uvozovkách na ty potravinové alergie, tak že za to panu primáři Fuchsovi moc děkuju, že mě opravdu dovedl k této velmi krásné, zajímavé a rozrůstající se oblasti alergologie. Rozrůstající, a musíme myslet i na budoucnost. Čekají nás možná nové alergie. Já teď opravdu jako hodně sci-fi, ale co třeba prach z měsíce nebo co třeba prach z Marsu? Dá se očekávat, že to způsobí něco jako... To je zajímavá myšlenka. My opravdu se můžeme senzibilizovat téměř na cokoliv, s čím se náš organismus setká. A nepředpokládám, že musíte vědět, ale neslyšela jste třeba, jestli se řeší alergie na vesmírných stanicích? To jsem zatím s tím nepřišla do kontaktu. Zase zajímavá věc, s čím ale určitě jsme přišli do kontaktu, a taktéž to i paní redaktorka zmiňuje vlastně ve svém článku, je ta zajímavost, že alergičtí nejsme samozřejmě jenom my lidé, ale alergičtí můžou být i zvířata. A dokonce jsou popisovány alergie například psů na svého pána. A je, tak to by bylo určitě velké nové téma. Takže pojďme teďka téma alergií už uzavřít. Já vám za ty příspěvky, paní doktorko, moc děkuji. A já se teď ještě obrátím tady na paní redaktorku, protože teď už je čas představit další díl časopisu 21. století. Co bude v tom dalším časopise? To už bude říjnové vydání. A také mě zajímá, jaké bude v tom dalším vydání téma měsíce, protože to znamená, to bude tématem měsíce i naší 21. Takže máte slovo. Nové číslo časopisu 21. století bude vycházet 19. září a hlavní téma bude mít na starosti kolega Jan Martinec a bude se v něm věnovat živočišným druhům, které především i vinou lidstva již vyhynuly. A tak to bude smutné téma. No, nic veselého to nebude.
a poté si čtenáři můžou vybrat z mnoha dalších zajímavých článků. Příklad uvedu o článek o nejnebezpečnějších virech 21. století, nebo se můžou dočíst o historii transplantací, o tom, jak psi dokážou vycítit lidské nemoci, nebo třeba o stále podceňovaných migrénách. Takže určitě stojí za to si koupit nový časopis 21. století, který už za chvíli vyjde. Těch témat je tam nepřeberné množství. No a tímto my uzavřeme naše dnešní vysílání, které bylo věnováno alergiím. Se mnou ve studiu byla alergoložka paní doktorka Eva Vrbová a také redaktorka Dagmar Garciová. Dámy, já vám za spolupráci velmi děkuji. Také děkuji vám, posluchačům Rádia Applaus, za vaši pozornost. No a rozloučíme se. Nashledanou. Děkuji vám. Od mikrofonu se s vámi loučí Ilona Včalová. Nashledanou. Děkuji vám. Nashledanou. Nashledanou. Jedna dvacítka. 21. století.